Tak dobrý den, paní starostko. Dobrý den. A můžu se vám něco zeptat k té akci, kterou tady dneska podáváte, která je asi pravděpodobně jediná tady na okolo, nebo vůbec na Slovácku, že? No, tak bramboriáda, nevím o tom, kdo by ji dělal tady kolem. Byl to nápad našich děvčat kosteleckých z volnočasu a my, co jsme hodně kopali a sbírali, ne brambory, ale my tady máme RTPLE, tak nás by to ani nikdy nenapadlo, ale jich napadlo představit to zužitkování těch brambor. A je vidět, protože už je to po několikáté, že je to velmi oblíbená akce, je to rodinná akce a můžu říct, že je úspěšná akce. No určitě to se mě líbí tady to prostředí, které se tady využíváte. Vzpomínám si, že před pár rokama jste to tady budovali a měli jste takové prání, že jak to bude tady vypadat, že byste chtěli, aby tady bylo hodně těch diváků a dneska se to potvrzuje, že se to vyplnilo, ale už je to tady. Takže... Ano, jsme před hodama a já říkám, že toto jsou takový malý hody, no. No ale k tomu prostředí ještě. Ono to minulosti bývalo asi někde tam důle u hřiště nebo někde jinde, ne? Ano, tato akce, oni začínali děvčata u hřiště, protože jim hodně v tom spolupracovali se spolkem s aerobikem, tam jsou šikovní děvčata, co cvičí, takže ty vždycky představili to, co ty sestavy svoje. A letos ty děvčata nějak jako nemůžou, tak to přenesli sem a myslím si, že to velmi zdařilo, že taky dokázali pozvat program a aby jsme se tady všichni příjemně bavili a je to příjemně zpestřený všechno. A hlavním organizátorem je ten Volnočas, je ten spolek a máte tak jaké organizace, aby jsme jich všechny vyjmenovali? Vezmu z kraje, tak tam bramboráky dělají, to jsou takový, myslím si, že aktivisti, kluci, kteří rádi vaří, taky mladí muži a mladé ženy. Vedle jsou zahrádkáři. Hasiči, ne? Tam byli tam hasiči tam na tom předku, Saně? Tak možná vidíš, ano, ale jak je jich tam moc, tak jsem si to... jo. Ano, takže hasiči, zahrádkáři, kosteláci, Volnočas... No to je všechno, no. Skauti. Skauti, těch je 50. Skautů. Už prostě ztrácí paměť, se moc omlouvám všem, na koho jsem zapomněla teda. Je to nepříjemné, když se na někoho zapomene, že? Ano, je to vzpomeneme. Velmi nepříjemné pro to člověka. Ano, snaž. Ale ano, skauti a víceméně je to prostě, ano, začíná se s těma nejmladšíma, aby potom oni nás taky jako tak hezky bavili. No ty kosteláky jsme vzpomenuli. Taky jsme vzpomněli, to je jeden z takových aktivních spolků také tady, že? Sušikovní. Ano, ono je to tak genderově, nebo takový to slovo, ne, se teďka používá, tak je to tak vyvážený, no. Tam je jiný průměr, tam je takový ten dospělácký průměr a tady je ten mladý průměr, takže věková kategorie zastoupená, ženy, muži, rodiny, svobodní, ženatí, to pěkné. Starší, mladí, krásný. To pěkné. Paní starostko, ještě když jsme tady na tu kameru teda, já poprosím ještě tu pozvánku na ty hody, protože já vím, kdy jsou tady hody v Kostelci, ale je to lepší, když to řekne paní starostka. No, ano, u nás každý rok jsou svatováclavské hody. Doufám, že nebudou mít přestávku, jako měli v minulém roce. A letošní hody jsou 25, 26, děláme je dva dny. A v září. V září, ano, 25. 26. září a 28. září je svátek svatého Václava. Dobré. Podrobný program zatím nemáme, protože... Rozumím. Ale tancovat budeme, dechovka bude hrát. Poteče víno a slivovicu. A slivovicu tu máte dobrou, Senču. Já se mu nekoštovou, ale je dobrá, je, vím. Je výborná, určitě. Paní starostko, děkuju, tak je to starostka Vlastička Lochmanová, starostka počestné obce Kostelec u Kyjova. Můžu tam dát i u toho Kyjova? Nebo to nemáte oficiálně? Vy to máte jen Kostelec. My jsme to měli oficiálně, ale... Nebo víceméně Česká pošta to používala. My jsme to nikdy neměli oficiálně, tak vždycky to byl jenom Kostelec, ale protože je Kostelců v České republice 24, jo, z čehož je 14 takových větších Kostelců, my jsme jedni teda z nejmenších, a tak my se tak rozlišujeme Kostelec u Kyjova, protože
když zvedám telefon někdy, zazvoní na obecním úřadě telefon a zvednu telefon a teď pán mě chce vykládat, že chce stavební povolení a že chce koupit, já nevím, parcelu a tak ho zastavím, nebo někdy ho zastavím už, když slyším to nějaký ten český přízvuk nebo takový to zpívané. A já říkám, nevím, jestli voláte do správného kostelce, a většinou to tak je. Že my jsme první, tak jak si naráni, ale je to milé, že si povykládám s lidmi, kteří volají z jiného kostelce a k nám do kostelce. Tak děkuju starostce kostelce u Kyjova. Nech se to vydaří, děkuju. Nech se to vydaří.